U mě to je zejména přesně, dělám 2 biznesy, finance, do toho reality, do toho jsem máma 2 dětí a to všechno jako nějak se sumírovat je docela náročné. No a zejména mě to jako eliminace stresu, takže vlastně musím říct, že jsem po prvním Wiseru, protože když člověk jako funguje v tom životě nebo jako během toho dne, tak pořád má 1000 věcí, co ještě jakoby musí udělat. A tady to bylo takzvaně tady a teď, že člověk se jako zastavil a vlastně ten Wiser nasměroval ten mozek a teď se soustředí jenom tady na to, co se děje teďka, takže to se mi jako by líbilo a musím říct, že vlastně po tom prvním setkání jak člověk měl pořád ten stres a u mě to jako špatné pocity v břiše a jak my ženy máme tady v těch ších, tak musím říct, že se mi hrozně uvolnilo jakoby to břicho, ale jakože fakt jakože v podstatě z minuty na minutu, což pro mě tím, že jsem jako racio, tak já tomu jako úplně nerozumím. Jo. A jak když nevidím čísla, a navíc jsem analytik, takže jak když nevidím jako čísla, tak já to nemám čím podložit, ale ten efekt jsem tam viděla. A pořád ještě na čem já pracuji hodně a věřím, že to spolu jako dotáhneme, je nějakým způsobem sebedůvěra, aby člověk předtím, že můj biznis je zejména o male gender takzvaně v tom mužském světě, tak abych tam uměla zakomponovat i tu ženskost a využila to vlastně a trošku to nasměrovala i tímhle směrem. No.